je sobota 26. ledna, 80 km před Prahou jsme na dálnici, no a já jsem v autě kamaráda Radka Bartoníčka, který, věrte nebo nevěrte, tak on jde volit do Prahy. To snad není ani pravda, ale Radek to řekne sám. Radku, prosím tě, je to možné, aby si ty normální člověk, vlastně, když jedeš tolik kilometrů, volit do Prahy? A proč tam vlastně ty jedeš? Tak to mi na tom nepřijde vůbec nic jako divného, jo, a musím říct, že tě beru náhodou, jo, že jsem počítal, že pojedu bez tebe, takže ani nejsem moc rád, ani nejsem rád, že jsi vytáhl kameru, ale jinak mě to nepřijde vůbec na tom nic divného, prostě jdu volit, každý jde, já věřím tomu, že co nejvíce lidí jde volit, a protože jsem si nevyřídil voličský průkaz a mám trvalé bydliště v Praze a bydlím, že jo, na Slovácku, tak samozřejmě mě nezbývá nic jiného, než jít volit do Prahy. No dobré, no ale... tím, že říkám, aby lidé chodili volit, tak není možné, abych prostě seděl doma. Jak by to potom vypadalo, když říkám lidem, běžte volit, a přitom jsem seděl doma. No dobré, to no ale to je trošku víc kilometrů, to není jako 20 kilometrů, kdybys měl do Hradiště nebo někde. Je to já nevím, přes 300 kilometrů tam a pokud možno zpátky obratem, protože že potřebuju stihnout Blatnický ples a v Hluku věci, no, aby no, do časopisu no. A tak dále a asi na svoje stránky něco udělal, takže jo, ale jako jsem jako rád, že jsem se k tomu odhodlal. Jednoznačně. Navíc samozřejmě, jako pokud chci, aby tato země měla slušného prezidenta, tak prostě není jiné řešení, než prostě jít volit. Já ti skočím do reči, dovolíš, jo? My jsme na to zvykli, si skáčeme do reči. Radku, a je známé, že jsi propagátor také Karla Schwarzenberka. Měl jsi dost problémů na svojí stránkách. Teďka, jak jsem odjížděl, tak jsem se samozřejmě podíval také na ty stránky a máš tam různé diskuze. Jak vůbec ty to vidíš, tyto lidi, kteří se tam ani nepodepíšou a diskutují pod nějakým příspěvkem tvojím, kde se ty vyjadruješ k volbě Karla? Tak to já, jako na to se těžko odpovídá, protože ona je spíš toho špatná moje žena, když to čte. Jo, mě na tom nejvíc zaráží to, že lidi prostě to je obraz naší společnosti, lidí, s kterými žijeme, jo, že bohužel lidi jsou takoví a známe to ze spousty jiných příkladů, že pokud můžou být anonymní, tak jsou sprostí, prostě jsou hulváti a bohužel asi s tím nic neuděláme. Jo. Mě by nevadilo, kdyby na ty mé stránky, které jsou nekomerční, dělám je pro lidi ze Slovácka, dělám je prostě od srdce a přesto se tam najde tolik prostě hulvátů, kteří se nepodepíší, tak pro mě to samozřejmě jenom smutné. Já bych ještě možná jenom řekl, že říkal, že jsem propagátor Karla Schwarzenberka. Já bych neřekl, že jsem jakoby propagátor, protože já jsem se vždycky považoval za novináře a nikdy jsem žádného politika jako nepodporoval. Toto je poprvé, kdy vlastně jsem na svých stránkách někoho podporoval. A to proto, protože skutečně jsem prostě bytostně přesvědčený, že tenhle okamžik je pro tuto republiku strašně důležitý. Jo? Prostě pokud bude zvolený Zeman, tak je to průšvih a pokud bude zvolený, tak lidi se o tom na 100% přesvědčí. Takže já neřekl bych, že propagátor, ale prostě byl jsem přesvědčený a jsem přesvědčený, že Schwarzenberg je prostě co ta nejlepší volba v této chvíli pro tuto zemi. No, já jedu s přesvědčením, že jedeme za vítězství Karla. No, ty jsi pesimista, to znamená, že ani skutečně o ten včerejšku, když šlo hromadu lidí volit, nezměnil názor, že bude Karel prezident. Já jako se přiznám, že jako já nevěřím, že vyhraje, protože znám si myslím docela Slovácko, znám lidi na Slovácku, setkávám se s nima každý den. Slovácko, Morava je prostě svým způsobem jiná než Čechy a bohužel ta negativní kampaň Zemana byla naprosto smrtelná. Jo? Ty lži, které prostě v kampani prostě pronášel, byly bohužel toho typu, které se dostaly lidem pod kůži, k tomu samozřejmě naprosto nesmyslné obviňování z kolaborace Schwarzenberka a další věci a na lidi to zabírá. Prostě Zeman je v úvozovkách lidový typ politika a já myslím, že ta negativní kampaň udělala strašně moc, navíc lidi na Moravě, a to bylo na dlouhou debatu, jsou vlečen z jiní a oni, když vidí, že nějaký herec podporuje třeba Schwarzenberka, tak u nich to vyvolá spíš protireakci. Jo, tak to no. Nebo teďka třeba, když bylo, že Schwarzenberg bylo, že gejové volí prostě Schwarzenberka, tak na Moravě mě je jasné, že to spíš vyvolá, nebo v té části Slovácka, spíš opačnou reakci, jo. Takže já mám pocit z těch různých názorů a té atmosféry, že to nedopadne dobře a bohužel nejvíce mě líto, že to dopadne špatně pro tuto republiku. No, ty jsi byl v jednou parlamentním zpravodajem, takže určitě znáš osobnost Miloše Zemana.
Měl jsme možnost několikrát se s ním setkat osobně. Na něm už to, já myslím, že už všechno o něm bylo řečeno, ale on má ty voliče, na které oni toto vůbec neslyší. Já si dokonce myslím, že čím on bude zprostější a čím víc bude takový jakoby rádoby vtipný, tím u těch svých voličů bude populárnější. Jo, to znamená, že já vím, že je opravdu i z osobního kontaktu prostě arrogantní typ člověka. Já nemůžu si pomoct, ale je neštěstím pro tuto republiku, pokud on bude zvolený prezidentem. No a tak teďka přehodíme ke Karlovi, Schwarzenbergovi. Karle, co na něm obdivuješ? Tak já myslím zase to, co už bylo mnohokrát řečeno, především slušnost. Já si myslím, že to je slušný člověk, člověk, který není zákeřný, a to jsou podle mě jako takové základní lidské výbavy. A prezident je post, to nemá být bojovník, který má soupeřit s okolím, který má vlastně někde boxovat, ale má spíš tu zemi sklidňovat, má jí spojovat, má se chovat slušně, má jí reprezentovat v zahraničí, má vnímat vlastně tu atmosféru v té zemi, a prostě já jsem přesvědčený, že Karel Schwarzenberg by byl na tento post prostě velice dobrý. No, tak já myslím, že by to mohlo stačit, protože pozoruju, že už lidi šají bez ruku. Ne, to ne. Jako takto, já nejsem ani moc rád, že to točíš, protože já si myslím, že cokoliv člověk dělá, a dělá to třeba jako upřímně a snaží se to dělat jako by vlastně nezištně, tak spoustu lidí to nikdy nepochopí, vždycky se to otočí proti. Já vím, že když dělám i ty svoje stránky nekomerční, nebo když jsem odešel z Prahy, tak spoustu lidí, proč to dělá, a kdo mu dává peníze. Nechci uvěřit, že to děláš zadarmo, oni nechci uvěřit. Prostě já myslím, že lidi jsou, já nevím, proč jsme tak jako zlí často, proč si myslíme hnedka o každém to špatné, jo. Prostě v nás je to nějak zakořeněno, možná je to tou situací v zemi, kdy lidí, spoustu lidí je nespokojených, nešťastných, řada lidí nemá práci, možná kvůli tomu ty lidi jsou takový jako často podezíraví, zlí, takový jako až zákeřní, a já proto mám pocit, že je lepší jako vůbec nedávat najevo, když člověk něco dělá nezištně, nebo když něco dělá protože prostě cítí, že to je správné, protože to se vždycky obrátí proti nám, jo? Jako to nikdy lidi neocení, jo? Většina lidí to neocení. O tom jsem přesvědčený, moje žena mě vyčítá už několik let, proč dělám internetové stránky o Slovácku, proč jsem se chtěl vrátit na Slovácko, proč točím lidi, jak tančí, zpívají, proč volám potom, aby kraj byl otevřený, aby radnice byly otevřené, aby byly zvukové záznamy ze zastupitelstev a tak dál. Proč to dělám, proč se na to nevykašlu, proč radši nejedu lyžovat, proč se nevěnuju dětem. Proč? Protože jsem přesvědčený, že to, co dělám, je prostě správné. Však to víme, že to je správné, ale vždycky musíme mít zpět... ta společnost to ještě neosedí. Ale zase na druhé straně musíme mít zpětnou vazbu. Ne všechno, co člověk dělá, může dělat dobře, takže já rád slyším i kritické názory, jo? Odlišné názory, protože není nic horšího, než by si člověk myslel, ano, to, co dělám, jako je úžasné. Takže určitě je dobré slyšet i kritiku, jako určitě. Takže ubereš. Tak to, když je ta kritika, jakoby, když někdo se podepíše a napíše svůj názor, tak je to paráda, jo? Já jsem hrozně šťastný, když lidi se dokáží pod svůj názor podepsat, ale bohužel drtivá většina se pod svůj názor prostě nedokáže podepsat, jo? A řada lidí má jako opravdu... Čím to je? Já nevím. Po 20 letech svobody. Mají strach všichni? Nevím, jako já patřím mezi ty, co si myslí, že tady to 40-leté dědictví napáchalo strašné škody, šílené, jo. Jenom vezmu, teďka zase běží seriál 30 případů Majora Zemana. Sadím se, že půlka republiky se dívá na Majora Zemana. To, že to je naprosto lživý seriál, jo, že každý církevní představitel s tam vychází jako největší hajzl, darebák, pašerák zbraní, že každý cizinec tam je jakoby podvodník, jo, že každý, kdo prostě se snažil tady bojovat za svobodu, je tam jakoby ukazovaný špatně, to prostě, a do těch lidí se dostávalo spoustu lidí. Já myslím, že to v těch lidech hrozně moc je a v těchto volbách je to vidět, co Šlechtic, to byl z pohledu toho seriálu a z pohledu bolševika prostě někdo, kdo byl zlý, a tohle se do lidí jako strašně moc dostalo. A daleko méně se mluví o tom, že přece dědové a pradědové těchto dnešních lidí, co žijí na Slovácku, mnozí z nich byli těžce perzekuovaní. Komunisté jim ukradli majetek, jo? Strašně jim ublížili. Spoustu lidí pozavírali, podtýrali, řadu lidí zavraždili. Jo?
přesto jakoby to Slovácko, jo, jakoby na tuto historii úplně zapomnělo, jo. Samozřejmě v Majoru Zemanu nic takového neuvidí, v normalizačních seriálech nic z toho neuvidí. Tam je ta minulost ukazovaná úplně jinak. A já si myslím, že to má obrovský vliv na to, proč ty lidi jsou dneska takový, jací jsou, protože v těch rodinách se to prostě pořád drží. Tak rady, bylo to. Radši, Dondo, už. Ne, já pak přemluvím, já nechci radši fakt, aby to nikde bylo, protože ne, tak snad se to lidi jenom roštílí, já to znám jako. Já si udělám tento pěkný záběr, jo. To se mě lubí. To je roštílí také. To je tady